Čaute lidi, vítám vás u dnešního dílu faily s TNTčkem, tady Sebman odpaluje, bude to krátké video, takže můžeš odpalovat. No ale já už jsem odpalil ten blok. A ty už nemáš? Mám ještě 4. Tak můžeš odpalovat a tě budu točit. Upozorňuji. Upozornění, toto video není pro děti určených 6-7 let, takže můžete dál. Tak počkej, upozorňuji, tento dům není můj. Je někoho jiného, kdo mě velmi naštval. Který nám to vygrifoval. Tak já jdu na to. Oh. Good time. Hej, co to bylo? Tam na desku. Jo, hezky. Hele, má tu krafťák, ten si vemu. Takhle se čaruje po cikánsku. Počkej, kam jsem dal to třetí TNT? Nevím. Jo, tak počkej, já sem dám ještě jednou. No a řekni něco o svém životě. Takže já jsem let's player začínající a Já taky. tento taky a teďkon budeme točit možná hodně dlouho, já nevím. A prostě baví nás točit, že jo? Jo. Takže teďkon ukončíme tento díl. Protože jsme odpálili všechny TNTčka. Cože? Jsem vypotřeboval. Takže odebírejte všechno, mě odebírejte, jeho taky, bude v popisku videa. A mějte se. Čau. Počkej, tak dobře. Tak ještě? Natáčíš pořád? Jo. Tak tohle nebyly faily s TNTčkem, to byly výbuchy se Sebmanem 3. Jo, dobře. Takže se mějte. Čau.